Kterou fázi práce máte osobně nejraději, kterou si nejvíc užíváte a těšíte se na ní? Když dostaneme těžký úkol, který má něco, co má něco umět, a my na to přijdeme a pak už to jako realizujeme. Tady mám na ukázku třeba německý nůž, druhoválečný, a zadání bylo takové, že chtěli s tím někoho podřezat, tak jsme vymysleli, vlastně udělali něco podobného z určité vzdálenosti, to není poznat. Dovnitř jsme vložili do rukojeti tubu s hadičkou a tady, jak se podřezává, tak se to zmáčkne a vystříkne krev. Jo, tak to je taková malá ukázka. Tady máme lámací meč. Jo, z určité vzdálenosti zase nikdo neví, a když ho s určitým zvukem. No a když chce režisér, třeba 100 repríz, tak my pak přemýšlíme, jak to uděláme, aby jsme nemuseli mít 100 šípů a každý zlomit. Tak to takhle není těžké vymyslet to zlomit, ale jak to pak udělat, ať to zlomené dostaneme ven a zase dáme do původního. Teď se to tady očroubuje. Tady zezadu se to vyšprtne a dá se tam nový kolík a nemusíme mít 100 šípů. Ono všechno je strašně jednoduché, no to musí člověk přijít. No. Teď se dělají ty hry takové realističtější, že je tady velká snaha o maximální realismus, že dříve to bylo takové ve větší nadsázce, i ta výroba. Jo. To byla ta první fáze toho divadla, že to nebylo realistické, že jim stačilo, že to měl takhle v zádech. Jo. To tež se dělalo s šípem, jo? To se dá pod kostým, tu se strčí šíp a vlastně trčí z těla. Jo? Když hraje činohra, tak chce mít těžké meče, protože to ten pocit toho středověku a toho, já to nadsazuji trošku, jo? Ale takže chcou těžké meče. Jo? Člověk by řekl, dáme jim duralové nějaké, které jsou lehké, vypadají opravdově, ne. Ale balet, ten vyžaduje zase lehké. Tady třeba, jo. Čím je ta zbraň jako dál delší tady a širší, tak je tady těžší. To těžiště by mělo jít co nejvíc do ruky. Ono jde dál, vlastně už kvůli téhle šířky a podobně. Takže vlastně to je strašně těžké. Jo? A v pákou to hodně jde na ten hrot dopředu. No a tohle je úprava pro balet. Hliník. Nesmí to ohnout, ale. Dělalo se třeba do opery a to bylo jich, já nevím, 20 nebo kolik. A ono to z dálky zase vypadá. A zase třeba, když potřebujeme do opery, aby to nebylo těžké udělat nějakou přilbu nebo něco, tak to vyrobíme z jatexu, jo. Nevím už, do čeho to bylo, úplně lehoučké. Že ty zbroje musíme dělat taktéž lehčí, takže používáme tenčí plech, to máme zase třeba tady, různé anatomické zbroje, anebo i plástové se dají odlít. Záleží na požadavku. Já jsem se věnoval výtvarnému umění a zabýval jsem se hodně historií a snažil jsem se tady tyhle věci dostávat do toho výtvarného umění, ale nerozuměl jsem tomu, tak jsem se začal zabývat, studovat zbraně, podobně to mě bavilo, zvlášť ty chladné zbraně. A vlastně, když už jsem to nastudoval, tak jsem nebyl spokojený s tím, že nevím, jak to fungovalo. Samozřejmě jsem je začal vyrábět a aby je vyrobil dobře, tak jsem se musel naučit s těmi zbraněmi zacházet. Teprve potom jsem byl spokojen. Jo. A to vlastně byl ten přechod k tomu, že vlastně dneska pracuji tady. Tady mám uloženou tu paměť všechno svoji. Jo. A to je, já nevím, 8 let v DADu, ne v DM, a v DADu. A tak tady je hra vždycky a je tu požadavek, teď komu jsme to vydali, co jsme dělali. Tady vždycky napíšem, co vyrobíme, komu to dáme, oni nám to potom vrací, my to odškrtáváme, jo. A tady, když to takhle rozložím, tak to jsou nějaké návrhy na koruny, tady to bylo nějaké kování na uvěznění, tady jsou různé kyrysy anatomické, zase na ukování nějakých lidí. Dále, no. Stalo se mi jednou, že jedna výtvarnice mi dala takovou A4 a tady bylo něco malinkého. Tak jsem se díval lupou a bohužel jsem to dřív nezaznamenal, abych se s ní domluvil, tak jsem to hledal lupol a pak jsem poctivě studoval čínské masky, které vyjadřují mimiku a zlost, jo, veselost, smutek a podobně. A hrál jsem si, tepal jsem z plechu masky a pak to bylo úplně k ničemu, protože mi vynadala, že to měl být čínský drak. Jo, a to fakt byl obrazek centimetr průpiskou, takže on tady právě chystá tosku, jo, že chystá pro tu popravčiče, tu zbraně, které tam budou, tady pouzdro, revolver,
podobně tam chystá přilbu do Bílého pána, co dělá pan Havelka. Tady máme návrhy zase. To jsou zase rytíři, co přijdou trošku v nadsázce na řadu. Mezi tím přijdou nějaké opravy, jo, takže musíme přerušit tuhle práci. Tady zrovna Martin pracuje na maskách. Zabývá se veškerýma rekvizitama, které přijdou na jeviště. Tady máme různé šuflíky, ve kterých máme poklady, ty jsou potom ještě tam vzadu. Jo, tady třídíme různé polotovary, perly. Existují tady u vás i věci, které víte, že už se asi nikdy nepoužijou? To v divadle neexistuje. Tady vždycky se všechno použije. Fakt, ono nejlepší, kdybychom byli nějací vetešníci a všechno sbírali, nic nevyhazovali, ale kdybychom to dávali. Jo. Stávalo se, že byli třeba milovníci, milovnice operety, že dávali hodinky, hole, brýle. Kolikrát se zjistilo třeba, že to bylo i zlaté. A jim to bylo jako jedno, jo? Oni to prostě darovali, protože měli rádi divadlo, chodili tam a byli hrdí na to, že mohli přispět. Ale to jsem slyšel jenom z doslechu. Já jsem v té době asi nežil ještě. Dostali jsme zadání, že při pootočení hlavy má právě vidět ten šuflík, tak jsme počítali Pythagorové věty a podobně, až jsme zjistili, že to je úplně jednoduché. A takhle, když přijde herec a udělá toto, tak vyjede šuflík, tam veme tajnou listinu a zase zajede. Nejlepší je to, že pokaždé, když přijdu, tak dělám něco jiného. Nikdy nedělám stejnou věc. A vlastně se těším, co přijde nového. To je to, co nás posunuje.